Ahojte, vítám vás u další lekce, pátá lekce, externí a interní likvidita. Je to poslední lekce v struktuře trhu. Jo? Když tuto lekci zvládneme, dáme si opakování toho, co jsme se naučili. Užijeme strukturu trhu, umíme rozeznat krátkodobé, dlouhodobé low, víme, co to je swing point, swing celkově. A teď se naučíme interní a externí likviditu. Toto všechno budeme velmi často používat potom při samotném obchodování a v těch dalších lekcích, které nás ještě čekají, tak tam už se budeme bavit o jednotlivých krocích, co se týče jednotlivých PDRA, jak se tvoří, proč se tvoří prostě a až dojdeme do obchodních systémů jako takových. Jo? OK. Takže když se budeme bavit o tom, že my jsme si vysvětlovali, že leg, když se vytvoří, potom jde naspět do premium nebo do discount zóny. Jo? A jde o to, že v té discount zóně anebo v té premium zóně, když je to short, tak premium, long, discount, tak jde o rebalance VVG. Jo? Nikde jinde se ten graf neotáčí, jenom se otáčí v rebalance VVG. A potom jde vzít likviditu, která je na high nebo na low. To znamená, že graf dělá jenom dvě věci. Graf liquidity a rebalance VVG. Graf liquidity a rebalance VVG. Furt to samé dokola. V případě trendu. Jo? V případě konsolidace je to jiné, ale v případě trendu prostě dělá jenom tady tyto dvě věci. Žádné jiné věci nedělá. My, když máme jeden leg, tak to, jak ho vidíte tady, já to ještě potom ukážu na grafu živém, ještě vám to i nakreslím na grafu, protože se mi to takto asi bude lépe vysvětlovat, jako z tohoto PDFka. Tak toto je externí likvidita. Vždycky na high a na low jednoho legu je externí likvidita. Jo, toto je celkový rozsah pro externí likviditu. Pro interní likviditu. To znamená, že ten leg by měl přijít naspět do interní likvidity někde a potom se vrátit a jít na low. Jo, protože tady to vypadá, že máme prostě leg, který jde dolů, tak by měl v premium zóně by měl vybrat interní likviditu, co je FVG. Nejlépe, když je tam ještě likvidita ve FVG, to si budeme tež ukazovat, a potom by měl fungovat a jít dál prostě pro externí likviditu. Jo? Tady je to nakreslený, to znamená, že máte externí likvidita a leg jde do interní likvidity, že je FVG, právě v té zóně prostě prémia. Jo? Nejčastěji se to odehrává v té první jakože polovině té premium zóny a v mojím ponímání to je název ta Wolf zóna. Jo? Pardon. V mém ponímání je to Wolf zóna. Toto je rozsah pro interní likviditu swingu legu A. Proč jsem jakože nazval swing leg A? Protože vám chci vysvětlit, kdy se externí mění na interní a podobně. Jo? Pokud máme externí likviditu, vybalancujeme interní likviditu. Jo? Pokud máme vybalancovanou interní likviditu, půjdeme po tu externí likviditu, jak jsem vám říkal. Jo? Tady to vidíte prostě pěkně, jdeme dolů prostě a bereme externí likviditu. Tady jsme měli rozsah pro interní likviditu, ale protože jsme už vzali likviditu externí, to je jedna z těchto dvou low high, tak se nám změní tato interní likvidita a změní se na externí, protože máme tady nový leg. Jo, to znamená, že tu jsme měli dvě externí, to je v pořádku, byla vyrebalancované v premium FVG, to je v pořádku, interní likvidita, ale v momentě, kdy tato interní likvidita přešla tady tento leg, tak se stal swing B, jo, to znamená, že máme swing A, swing B a máme tady externí a externí. A toto je rozsah pro interní likviditu swingu B. Jo, toto byl rozsah pro interní likviditu swingu A, toto je rozsah pro likviditu swingu B, interní. Máme tady ale potom dva rozsahy. Jo, jeden rozsah je B a druhý rozsah je AB. Může se vám to stát v případě, že leg, který půjde takto a nevrátí se do interní likvidity, potom půjde dolů, tak stále musíte počítat s tím, že celý tento leg, protože celý tento leg je down, celý tento leg může se vrátit do svojí premium zóny, že to není jenom o tom jednom legu. Jo? Zase to budu ukazovat na grafu, lépe se to bude chápat, tam to bude, za prvé to bude na příkladě, za druhé tím, že to kreslím, tak to lépe vysvětluji. Jo? Když porozumíte interní a externí likviditě, je to klíčem k náhledu bias trendu. Jo? To znamená, že když se vám graf otočí na základě Smart Money Reversal, to, co se budeme učit, a potom je potřeba využívat právě tu externí a interní likviditu na to,
abyste věděli, v jaké zóně máte vstoupit a kde můžete cílit ten svůj jakože obchod nebo ten svůj target. Jo? Já používám externí a interní likviditu na 4 hodině a pro BIAS potom ještě daily a weekly, jo? Ale 4 hodina je pro mě základní, to znamená, že hledám 4hodinové legy a v premium a discount zóně hledám FVG v těchto lezích. Potom je návaznost jednotlivých časových pásem, které si probereme. A když přijdu do toho 4hodinového FVG, tak si přepínám timeframe na určitý čas, na určité časové pásmo, není to jedno na jakém pásmu, to pásmo je předurčené a potom hledám otočku. Jo? Stále dokola platí to, že graf nedělá nic jiného, jenom přechází z externí likvidity do interní a opačně. Jo? To je velmi důležité. Tak jo, pojďme se podívat na graf. Já to tady takto, já jsem si musel změnit toto pozadí, protože mi se to na tom bílém velmi těžce čte. Já jsem říkal, že mám nějaké problémy se zdravím, tak díky za pochopení, změnil jsem to na černou, mělo by to být v pohodě. Já bych si dovolil nejdřív nakreslit to pomocí toho, jak tomu rozumím a to, co jsem vám říkal, že se mi vysvětluje výrazně lépe. To znamená, že v případě, že půjdeme dolů, jo, někde máme tady Smart Money Reversal bude, to znamená, že tady se nám stane nějaká otočka Smart Money Reversal, která je signifikantní proto, že prostě že lek půjde dolů. A lek, moment, tady změním na červenou, tak. Lek nám jde dolů a vytváří interní a externí likviditu. V momentě, kdy tady udělá swing a začne retraceovat, jo, tak já tady nikdy tento obchod nebo tady tento retrace prostě neberu. Proč? Protože nikdy nevíte, jestli to má být, jestli to bude takto, jestli to bude takto, jestli to bude takto, anebo jestli doopravdy přijde do té premium zóny, do které má přijít. Jo, když tak to označíme, tak že jestli tu dojde, nebo nedojde. Jo. To, že tu nedojde, tak to už jsme se bavili, on může jakože skončit tu, může pokračovat dál, je to opakování z premium discount zóny teďka, může pokračovat dál a potom já beru jako premium discount celé tady toto, jo, a čekám na návrat zase do premium discount, ale tu, protože hodně obchodníků si myslí, že když obchoduje na low nebo na high, tak vlastně nejvíc vydělá, ale je to právě blbost a právě proto je tak tolik jich nevýdělečných, protože chytit pravý spodek a chytit pravý vrch je prostě science fiction skoro, jo. Ale budeme si brát, že to je příklad, to znamená, že tady jde do interní likvidity, jo. To znamená, že tu já mám externí, já si to označím jinak, tu je externí, tu je externí a všechno vevnitř je interní. Všechno vevnitř prostě té externí likvidity, těchto dvou high. Ještě abyste pochopili, proč ten lek měřím odsud, tak je to tak, jo. Tak je to interní likvidita. A v momentě, kdy tu interní likviditu vybere, to znamená, že hledám FVG, o kterém se budeme učit, co to je FVG, a které jsou platné, které platné nejsou, to je taky velmi důležité. Ne každé FVG prostě je super. Tak toto FVG, tu by se měl potom nastat prostě obrat, který se budeme učit a tento obrat prostě bude znamenat, že já už vím, že z největší pravděpodobností, zase je tu pravděpodobnost 100% nikdy nic nefunguje, na burze, tak jdeme dolů a já teďka můžu cílit až tady na tuto likviditu, jo. To znamená, že necílím na nějaký krátký obchod nebo něco prostě, ale cílím si až tady tuto likviditu a ten obchod si vezmu, případně můžu nechat swingově ten obchod ještě běžet trošku díl. Jo, podle toho, kde ho chytnu. Čím blíže ho chytíte k high, tím je to lepší, ale samotné high nikdy nechytáte. Je vybalancovaná ta interní likvidita, graf jede dolů. A v momentě, že se zastavíme tu, tak ještě není. Stále jsme interní likvidita, jo? Stále jsme v tom rozmezí interní likvidity. V momentě, kdy ten graf přejde prostě a vezme likviditu, to je ten grab liquidity, o kterém jsme si písali. Rebalance FVG, grab liquidity. Jo? Rebalance FVG, grab liquidity. Tak v tento moment máme interní a externí likviditu tu. Jo? A lek by měl zase udělat to, že půjde a bude se vracet naspět prostě do premium zóny, aby vybalancoval FVG,
které je v premium zóně. A když ho vybalancuje a udělá nám tady otočku, kterou my chceme vidět, tak znovu půjde pro tady tuto externí likviditu. No. A potom samozřejmě znovu máme tady externí likviditu a externí likviditu. To znamená, že tím, že překonáme ty externí likvidity, že ten leg vždycky přejde tu externí likviditu, tak se nám z této interní stává externí, jo? Protože už se vytváří nový leg. Na co si ale my musíme dávat pozor je to, že tu a tu je to taky externí. Jo? Tady tato nezmizla, tato likvidita. Tato je stále externí. A i toto může být externí. A i toto může být externí. A jak z toho teďka ven, jo? Že co z toho dělat, kterou tu likviditu teda mám měřit prostě, nebo co mám dělat. Já to dělám vždycky tak, ověřilo se mi to testováním, že změřím si já vždycky ten první leg. Jo? Vždy měřím ten první leg. Nikdy neměřím to od toho high, protože nevíte, co se může stát. A teďka, pokud se mý leg například nevrátí, že on ještě může udělat toto, jo. Tak v ten moment vlastně ho nemůžu měřit, protože tady nesplnil si to, co měl splnit ten leg, jo. To znamená, že toto pro mě není toto. Nemohu teďka použít toto, jo. Protože toto. To znamená, že já čekám stále návrat do tohoto. Mohu to použít, ale víc procentuálně víc čekám návrat do tohoto, protože tu je nevybalancovaná zóna. Tu zóna byla vybalancovaná, tu zóna byla vybalancovaná a tu vybalancovaná není. Jo. Takže já budu čekat, že ten leg se ještě vrátí až tu nahoru do této zóny. Ale znovu měřím si jenom toto. Jo. To znamená, že změřím si tento leg. Tady už máme dvě externí likvidity, já to nechám zase oranžovou. Jo? To znamená, že máme dvě externí likvidity, tady ta nebyla vybalancovaná, tady už jsem ji zmizel prostě a ještě máme třetí externí likviditu a ta je tady nahoře prostě, jo? Tak. No a teď čekám, jestli leg přijde do premium, tady je premium, tu by mělo být nějaké FVG a čekám na reakci v tom FVG. Pokud ta reakce nepřijde, Smart Money Reversal, to, co my potřebujeme, ale jde nahoru, on se většinou takto vrátí, použije jako support zónu prostě toto FVG a půjde právě vybalancovat toto prostředí, které je nevybalancované. Jo. To znamená, že tu budu hledat FVG, a pokud tu udělá otočku, tak vím, že je to v pořádku, ale jede dolů. Jde o tu návaznost zpětnou, jo, že vy stále musíte počítat s tím, že mám tady swing high, swing low. OK. Samozřejmě na každém traderovi je, jak to swing high, swing low vidí. Jo, protože bohužel na to neexistuje žádná metodika. Jo, někdo může vidět úzké legy, někdo vidí delší ty legy, prostě proto je potřeba, aby vy jste měli svůj vlastní backtest. Proto je potřeba, že obchodní systém, který já vám předvedu, tak já tam budu mít úspěšnost 75%, vy tam budete mít na začátku úspěšnost 30%. Jo, ale když si to zopakujete, dojdete k 60. Po roce dojdete možná k 90. Budete úspěšnější než já. Je to o tom, jak správně vnímáte ten leg. Jo. A ještě jednou teda zopakuju, že pokud já si chci změřit a jsem v trendu a chci si změřit, kde se ten leg může vrátit, vždycky beru poslední swing high, swing low a čekám otočku v prémiu. Když ta otočka nepřijde a ten graf prostě pokračuje směrem dál a já jsem nenastoupil do obchodu na short, ale protože mám shortový bias, tak hledám short obchod, čekám potom tady na něco, na vyrovnání FVG v tomto. Samozřejmě nemusí přijít. Nic není 100%, jo. Takže já si to zase zvednu a zase si to budu hledat takto. Jo, a tu si budu čekat na to. A když nepřijde prostě, tak se podívám tu, jestli tu někde přišlo. Je to velmi důležité. Ono potom většinou už poznáte, že tady došlo k nějaké otočce prostě a můžete krátkodobě třeba ten long do té zóny brát. Ale je to důležité proto,
je to důležité proto, aby vy jste si uměli, že to není jenom takto a potom jste zmatený, protože tady to nevyplnilo prostě, teďka co mám dělat, dobře prostě, tak teďka jdu tak. A už mám zkušenosti, že někteří studenti stále trvali na tom, aby to přišlo takto nahoru, jo, a utíkali jim obchody, protože si neuměli si uvědomit, že vždy je třeba se dívat na ten poslední leg. Otočí, neotočí. Je tady VVG zóna, PD array není, jo. Jedeme nahoru. Otočí, neotočí. Je tady PD zóna, není prostě, jo. A ve finále se naučíte mít jakoby v náhladu, v té své přípravě, dva směry. Protože ono, to nebudu vás tím teďka zatěžovat, k tomu se dostaneme taky později, ale když se podíváte na moje náhledy a nebo na ty moje ranní biasy, co já dávám, tak většinou tam říkám, že očekávám, že to přijde tady do té zóny, v případě, že by nepřišlo, potom to půjde tady do té zóny, jo. Je to kvůli právě tady tomuto, že prostě stále máme možnost, kde ten leg se může vrátit, jo. Pracujeme s pravděpodobností a hledáme mi nejpravděpodobnější obchod, jo. Ale pochopení interní a externí likvidity je velmi důležité. A to hlavně z důvodu, že pochopení trendu, jo, to je jedna věc. A druhá věc je pochopení, kdy začíná range, abyste se zbytečně potom nechtěli být v trendu, ale už vám začala range. Jo. A ta range začne v momentě, kdy budete mít, teďka půjdeme long, jo. Budete mít interní a externí likviditu. To znamená, že tady máme interní a externí likviditu. Tak. Zaznačím to jako předtím tou oranžovou. Svojsky někdy. A leg se vám bude vracet dolů a vy budete teďka očekávat, protože jste jakože tradeři a teďka Škrobanek vás to naučil, prostě jak budete očekávat tady prostě, že se to otočí a půjde to nahoru, jo. A ono se to například otočí, půjde to nahoru. Ale z ničeho nic se to tady otočí zase a půjde to dolů. Jo. A teďka prostě co se děje? Vždy. Když máte leg, který se potom začne otáčet, jo, a máte vybranou interní likviditu a interní likviditu, to znamená, že dvakrát po sobě máte vybranou interní likviditu, znamená to, že začíná range. Jo, to je úplně že krásná ukázka toho, že range začne. Jedeme dolů prostě a jedeme nahoru a potom začneme vybíjet tu likviditu v range prostě nějak, jo, než se z toho range prostě dostaneme a budeme pokračovat v tom pádě dolů. Například, anebo v pádě nahoru. V pádě, v růstu nahoru. Takže pokud máte dvakrát po sobě interní likviditu, znamená to, že jsme v range. To samé platí pro externí likviditu. Jo. Kdyby se tady ten graf otočil, teďka jdeme do externí likvidity, jo, vzali jsme externí, máme externí a půjdeme naspět do externí, tak toto je z největší pravděpodobností znovu externí, to je určitě, ale toto je tu mezi těmito dvěmi body bude range. Jo? To znamená, že odsud to začne rangeovat z největší pravděpodobností. Jo? Když to vezme dvakrát externí. Ale, anebo dojde k otočce. Ale co já mám určitě natestováno je, že když takto zůstaneme vyset v interní likviditě, to znamená, že máme leg a v tom legu my visíme, tak tady budeme nějakou dobu konsolidovat. Tam konsolidace se potom obchoduje úplně jinak jako trend. My se učíme trendové obchodování a u konsolidace máte čas, jako jo, tak to jsou potom dny nebo momenty, kdy nebudete mít obchod. Řešte to, nejste gambleři, abyste ho potřebovali každý den. Jo. Obchod je, trading je od toho, aby jsme měli trpělivost, aby jsme byli v pohodě, aby jsme nemuseli řešit prostě tady tyto věci, jako jsou gamblingy. OK, pojďme se teda podívat, jak to tady vypadalo třeba tady na tomto grafu. Jo. Nakreslím si tady patch, aby jsem já tady viděl nějak, jak to je. Tak, jo.
Já to peč dám na nějakou jinou barvu, ať je nám to vidno. Tak to pěkně na žlutou. Sorry. Tak, super. OK. A teďka prostě tady vidíme, že kdyby jsem si natáhl premium discount, tak tu se mi nevrátila. No, se mi ten leg nevrátil prostě do prémia. A jede dolů. To znamená, že já můžu tady někde teďka jít s novým premium discountem, půjdu odsud prostě tady dolů, od posledního swingu, který a ten swing následuje potom swingu FVG. Jo. Když chcete měřit premium discount, vždycky ho měřte od bodu, kde je swing a swing následuje FVG. FVG se budeme učit. A teďka jde ten leg nahoru. A tady vidíte, že se nám v té naší zóně, vol zóně, má tendenci otáčet. Jo. Ale, co se stane? Jo. Máme tady další leg, který je takto. Změním barvu. Který je takto. A tu máme externí likviditu, tu máme externí likviditu. Jo. A teďka jedu a vybírám interní likviditu ve FVG. Tu je FVG, vidíte. Jo. Nevidíte, jakože FVG znamená, když je svíčka a po levé a po pravé straně nemá knoty. To znamená, že není po obou stranách vyplněná ta díra. Je to taková díra na trhu. Jako jo. Tu jedeme a máme interní likviditu a zase se otáčíme. To znamená, že tady rangeujeme. Jo, tu máme interní, teda tam je externí, interní. A teďka pozor, jo, když je range, tak my jsme se naučili, že pokud existuje expanze a je potom konsolidace, tak potom po konsolidaci nikdy není reverzál. Jo, že se nevrací ten leg, jakože, že když máme expanzi, prostě reverzál by byl opačným směrem. Ale po expanzi konsolidujeme a pokračujeme další expanzi. To znamená, že už tu mi to říká, že pozor, nepůjde ten leg dolů na tady tuto externí likviditu. Jo. Protože tady máme expanzi, vyrovnáváme mi tady FVG a děláme konsolidaci. Interní likvidita. Konsolidujeme. Jo. A následně je tady vidět, jak probíjíme ten leg a jedeme nahoru. Jo. Jedeme mi nahoru, tak prostě jo, tu se vracíme prostě a už máme tu standardní klasickou strukturu. Zase máme expanzi, konsolidaci, expanzi. Jo? Nikdy není z konsolidace prostě reverzál, že by byla konsolidace a že by jsme teďka šli polou. Tak. A nám se tady ten leg teda neotočil, nešel pro tu externí likviditu a vzal tady tuto externí. A to znamená, že máme externí likviditu máme teďka tu. A já mám dvě věci, já můžu dělat dvě věci v rámci toho pohybu. Já můžu čekat, že to přijde tu, to znamená, že tu, a otočí se to a půjde to polou. A nebo budu čekat, že tady tento leg je otáčetí, protože se to otáčí v nějaké zóně, kde jsem já prostě chtěl, aby se to otočilo. A budu čekat na návrat do tohoto legu. To znamená, že tu mám leg, jo. Budu čekat na discount zónu v tomto legu. A podívejte se, jak to přišlo do té discount zóny. A jde to pro externí likviditu. To znamená, že interní likvidita, PVG, v discount zóně, externí likvidita. Jo. Následně beru tady toto. Přijde to naspět. Interní likvidita ve FVG, externí likvidita. Interní likvidita ve FVG, externí likvidita. A takhle to jde furt dokola dál. Jo. A my zjistíme, jestli se ten leg nám otáčí anebo neotáčí, a to díky tomu, že vlastně my tady máme externí likviditu a tu bereme externí likviditu. No, to znamená, že dvakrát po sobě jsme vzali externí likviditu, nezůstali jsme vyset v té interní likviditě. Nepokračovali jsme směrem nahoru. Takže tady je možné, že se nám leg otočí. Jo. A proto já už tady mám teďka dvě možnosti, s kterými, nebo víc možností, s kterými můžu počítat. Jo. Toto si smažu. A jedná se o to, že toto je první možnost. Že vrátí se mi prostě do premium zóny, vyrovná FVG prostě a bude pokračovat pro externí likviditu. To je možnost číslo 1. Možnost číslo 2 je, že tu jsem měl vyrovnanou, jo, OK.
Ale i tak já to můžu tak, tu už jsme ji prošli směrem dolů, jo. Tak, tu už jsme ji taky prošli směrem dolů, už jsme v té hard discount zóně a to už většinou jde tak, že půjdeme dolů. Takže já můžu ještě počítat s tím, že ten leg přijde tu, teďka je v této zóně, jo, v tomto posledním legu a uvidím, jestli tady bude otočení. V případě, že by tady nastalo otočení prostě a šlo by to nahoru, tak obchodovat, to znamená, že tady v této zóně nastane otočení a půjde to nahoru, to znamená, že zase máme externí likviditu. Tak, potom počkám, jestli se potvrdí trend, až následně to obchodu. Dřív ne, protože tu teďka nevíte, jestli dochází ke konsolidaci, jo, a budete se tu motat, anebo jestli prostě už ten trend je znovu nastolen prostě a můžeme jet směrem nahoru. To znamená, že po první otočce, jako třeba tady byla dole otočka, tu bychom mohli brát taky externí likviditu, interní likviditu, externí likviditu a externí likviditu, tak tu já nikdy neobchoduju. Obchoduju až tu. Až té další otočce prostě, která potvrdí, že vyrovnáváme Wolf zónu, discount a můžeme jet nahoru. Toho času, kdy obchodujete, máte neurekom prostě, jo, tam těch příležitostí do obchodu je fakt hodně. A nebojte se toho. Jo. Počkáte jeden den prostě a bude tam druhý den obchod. Takže to, že něco uteče, to není vůbec žádný problém. Potom můžu jít ještě maximálně takto, jo, to je nejvíc, co mě pustí. To znamená, že já můžu ještě čekat, že stále se dívám, kde já tady můžu jakoby něco vyrovnat v této discount zóně, aby jsem potom šel s tím legem. Jo, může teďka takto, může takto, tu se nějak otočí prostě a bude pokračovat směrem nahoru. A sami teďka vidíte ty struktury, jo, že tu je podstruktura, tu je hlavní struktura a tu je megastruktura. Jo. Opravdu to funguje. Já chápu, že možná teďka jste z toho zmatený, že kolik si mi toho řekl, ty kokos, jste si to tu na mě nasypal a já tomu nerozumím. Pustíte si to video ještě jednou, než pochopíte to rozdělení interní a externí likvidity, protože potom se vám bude velmi jednoduše chápat, co ten graf může v následujícím období udělat. To je důležité pro tu vaši predikci. To je důležité pro ten váš správný odhad. Jo? A nezapomeňte, že na trading je jenom o pravděpodobnosti. Já nikdy nevím, jestli to tu půjde nahoru nebo dolů. Nevím, to neví nikdo. A ten, kdo říká, že to ví, tak to je nesmysl prostě. Jo. Z největší pravděpodobností by to mělo jít. Ale ono to klidně může propádit a můžeme se bavit o tom, že potom tu jo, je nějaká velká struktura. Já když to zapnu na daily, teďka to přepnu, jsme viděli na daily, že tu je nějaká velká struktura prostě, která má tady premium discount. Premium, vyrovnané FVG, otočka. Jo, toto my hledáme, tento smart money reversal. Já si osobně myslím, že půjdeme nahoru. Ale prostě to je jenom předpoklad. Jo? Struktura mi ukáže, jestli ten můj předpoklad je nebo není správný. Když je správný, tak se ho chytím a budu obchodovat v tom směru, kde si myslím, že půjdeme. A jako druhý předpoklad bude, že budu počítat s tím, že vyrovnáme toto. To znamená, že dostaneme mi se do první swing mám tady, jo? Swing high, swing low. Já tu zničím teďka ty naše malůvky, aby jsme to měli trošku přehlednější. To máme daily časový rámec výrazně vyšší, předtím jsme byli na hodině, jo? Vidíte, že tady kolik jsme měli příležitostí prostě na hodině a na daily to vypadá, že žádnou příležitost nemám. Ale my teďka máme tady swing high, swing low, nejbližší. Vracíme se do premium zóny. Otáčíme se a můžeme jít nazpět pro externí likviditu. Můžeme. Jo. To znamená, že my všeobecně můžeme jít do této zóny. My můžeme jít do této zóny. Jo, to je ta Wolf zone. To je těch 25% ze spodu, nebo 75%, jak si to otočíte. A odrazit se a jít pro tady tyto high. Jo. Nebo to je velké
toho velkého pohledu. Ale protože tady máme ještě místo, kde můžeme jít, kdybychom se dostali tady už dolů, tak si nemyslím, jako, že se nějak otočíme. Tak, potom si vezmu tento poslední swing. Pokud se v tom posledním swingu otáčíme, zase v těch 25%, vyplnili jsme FVG prostě, jo, tak je možné a reálné, že půjdeme tady dolů pro tuto likviditu. A to jsou právě ty dvě možnosti, se kterými já počítám. Já teďka počítám s tím, že to půjde nahoru nebo dolů. No, to tak je vždycky. Graf jde nahoru nebo dolů a doprava ještě. Ale vyznačím si zóny, kde chci. Tady je FVG. To znamená, že v této, kdyby jsem si vzal tento leg, tento maličký leg, vrátí se mi to do discount zóny, tu je FVG. Tu je ještě potom poslední FVG, ale je už to v té nižší hladině, jakože to by jsem nerad. A tu by se to mělo začít otáčet. Tak to je ten nejlepší způsob na to, aby jsem si myslel, že půjdeme pro toto high a nastartuje se uptrend. Ten uptrend ještě pro mě teďka není nastartovaný. Z dlouhodobého hlediska, jo? Bavíme se o daily. Takže tu, když vezme interní likviditu a půjde pro externí likviditu, tak se stane toto. On takto vezme interní likviditu, dokáže mi, že to myslí vážně a bude znovu retraceovat do tohoto legu, aby se tu otočil a jel nahoru. A takto funguje celý graf. Jo. A ne, to znamená, že toto je moje jedna varianta, číslo 1. A nebo varianta číslo 2 je, že toto jsme vyplnili a půjdeme ještě tady dolů. Jo? To vyplnit jakože někde níže prostě zónu. Protože jsme v rámci tohoto legu jsme přišli do prémia. A teďka mi řeknete, no jasně, a ty kokos, a jak se mám v tom vyznat, když ty mi tady ukazuješ, že prostě to může jít nahoru nebo dolů. To je super, jako. Já potřebuji vědět, kdy to může jít. A to je to, že vy to budete vědět. Na konci kurzu budete vědět najít toto místo. A budete vědět, jestli se vám tady na tomto místě to otáčí. Protože jsme na daily časovém rámci, tak bychom si přepli třeba na hodinový časový rámec nebo 15 minutů a tu by nám to ukázalo, že zase, že se nastoluje ten trend směrem up na malé podstruktuře. No. A nebo ne, ta otočka tu nebude. My půjdeme tady dolů. My půjdeme tady dolů, tak to. Jo. Vrátíme se nahoru a ta otočka bude tu. Jo, v tomto místě. A tu bude pokračovat downtrend. Toto je bod. Toto je bod, který musí být vyrebalancovaný prostě. A na tomto je nejlepší způsob, jak zjistit. Musíme počkat, až to přijde do toho bodu. Já teďka nevím, nevím. Můžu jakože na menších časových rámcích obchodovat, to je v pohodě. Ale všeobecně musím počkat do tohoto bodu. A až tento bod mi ukáže, jestli jdeme nahoru, anebo jestli jdeme dolů. Protože jsme na daily a daily já neobchoduju, to je příliš velké časové pásmo, tak bychom si přepli na nižší time frame a ten nižší time frame by nám ukazoval, co ten graf doopravdy má v úmyslu. Jaký je ten narrativ na trhu. Jo? Možná jsem to vysvětlil, že rozumě. Je důležité umět si přepínat mezi časovými pásmy a je důležité umět prostě vnímat toto. No a další věc, že v případě, že by se to tu nezastavilo a jede to nahoru, tak to samé udělám s tímto. A budu tu čekat tu otočku. Sice ten graf mi půjde nahoru, já ho začnu obchodovat směrem up, ale tu mám FVG a tady je prostě zase bod. Tu je bod, kde budu čekat, že se to otočí. A úplně stejně jako předtím. To znamená, že tady bude nastolen nějaký uptrend, já ho obchoduju prostě a teďka mám tady variantu tuto. A nebo mám variantu tuto. Jo? A jedu premium, discount, prostě interní, externí likvidita prostě a mám jasně stanovený trend. Vím, co chci obchodovat, vím, kde to chci obchodovat a vím, proč to tam chci obchodovat. Jo. To je velmi důležité a pokud toto jakože pochopíte, tak už jsme jakože moc daleko prostě v té predikci, že už budete umět si tipnout, kde ten graf jde, nebo co má v úmyslu.
a jednoduše potom budete moct s tím pracovat. Jo. Například tady vidíme tu konsolidaci, jo? Tady vidíme externí likviditu. Tady vidíme prostě, že máme interní likviditu, interní a tady jsou prostě ta externí likvidita není prostě jakože grabnutá, to znamená, že není grab externí likvidity, což může být problém prostě v rámci určení toho trendu. Jo, ale já mám několik možností, já jdu na hodinový časový rámec. To samé, co jsem si tady označil. Jo, tady mám ten leg, když jsem si ho označil. Tak podívejte se na to. Tady jsou další legy. Jo, a ty další legy splňují zase prostě, že on jde na externí likviditu. Jo, mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo? 9, 10, 11, 12, 13, otočka, premium, premium, premium. Jo? A je trend. Takže to, že z velkého časového rámce jsem v konsolidaci, tak neznamená, že na malém časovém rámci neumím udělat obchod. Ten graf je fraktální a to, co se učíme, platí pro všechny časové rámce. Jo. My používáme daily weekly na to, a 4 hodinu, aby jsme si určili, že z takového většího hlediska ten trend a mohli obchodovat na malých časových rámcích. Minuta, 15 minuta, 5 minuta. Jo? V případě, že bychom to neměli, to daily weekly prostě určené, tak potom se můžeme dostat do pastí, že vidíme jenom jako jeden časový rámec, například tady uvidím nějakou 5 minutu. Jo, a na té 5 minutě to zase funguje prostě, externí likvidita, externí, furt to funguje dokola, prostě všechno funguje dokola. Jo. A na té malém časové rámci já teďka tady můžu být zmatený, jestli to jde dolů nebo nahoru. Jestli jakože kde to jde. Já sice vím, že mi to potvrzuje tu strukturu, ale velmi často bych se dostával do toho bodu zlomu, jestli to jde nahoru nebo dolů. Jestli to jde nahoru nebo dolů. Já potřebuju mít v rámci času nějakou predikci toho, jako tady na tom daily. Že teď prostě, ano, teď mám predikci, že čekám na toto FIVG a od toho FIVG se to odrazí a půjde to dolů nebo nahoru, ale to je daily časový rámec, to znamená, že já mám tady jeden bod, jestli to půjde nahoru nebo dolů. Ale když byste si přepli na 15 minutu nebo na 5 minutu, tak vy těch bodů budete mít strašně moc. Výrazně víc, což udělá zmatek ve vaší hlavě. A potom se dostanete do takového zacyklení, že vlastně vy nevíte, jestli to jde nahoru nebo dolů a budete si myslet, že ten výjazd je zbytečný. Že ten náhled z toho vyššího časového rámce je zbytečný. No. Ne, není. A v dalších lekcích si potom ukážeme, proč. No. OK. Věřím, že vám ta lekce něco dala. Máme za chvilku 45 minut, tak pojďme to ukončit prostě, abyste byli nějak fresh. Úlohu máme pochopení interní a externí likvidity, identifikace vnitřního a vnějšího rozsahu. Jo? Pro asset eura vyberte 2 příklady likvidity externí nebo interního rozsahu, které došlo ve vyšším časovém rámci, denní nebo 4hodinové grafy. Pro asset eur vyberte 2 příklady likvidity interního nebo externího rozsahu, ke které došlo v nižším časovém rámci, hodinové, 15 minutové nebo 5 minutové. To znamená, že vezmete si graf, takto, vezmete si graf na 4 hodině a označíte si, že externí, interní, externí. Jo? A potom mi přepíšete, že tato interní se změní prostě na externí, protože to přešlo toto high. Jo, zdůvodníte to, jakoby, jo, aby já jsem věděl, že tomu rozumíte. Jo, a zkuste do toho zapojit ještě ty volzony, abyste i vy si znovu otestovali, že jak pěkně to prostě do těch volzon přichází, jo, že prostě mám buff, přijde to do volzony, tady do toho discountu prostě, jo. Tuto nepřijde do discountu, jo. Tuto přijde do discountu. Tuto přijde do discountu. A tu se to vrátilo až příliš moc vysoko, nevadí. A tu se nám ten leg otáčí, kde může přijít tu do tohoto discountu. Můžeme klidně pokračovat dál dolů, protože ten leg nemá jenom tady tuto maličkou strukturu, ale má i tady tuto velkou podstrukturu. Budu rád, když o tom budeme diskutovat
když uděláte úlohy a když o tom budeme diskutovat ve skupině. Jo? Toho tady jsem. Nejsem tady jenom o to, aby jsem vám to ukázal, naprezentoval, ale fakt, jakože pojďme to pochopit. Jo? Když to pochopíte, krok za krokem, step by step. Hlavní struktura legu, jak jde a jaké má podstruktury. Co je to premium discount? Co je to ITST? LT, krátkodobě, dlouhodobě low. Následně interní a externí likvidita. Prakticky tento seznam, který teďka máte, jo, bude vodítkem pro to hlavní určení. Jo, ještě se potřebujeme podívat na IPDA. Jo, to budeme mít v další lekci. To znamená, že máme konsolidaci, po konsolidaci vždycky existuje jenom expanze. Jo, po konsolidaci není nikdy reverzál. OK, těšilo mě a vidíme se u další lekce. Čau.